Jo, já jsem nevěděl, že jsi tam dal. Začněte za 5 minut semifinál to. A jeho je sen 2x15 a 3x21. Furt 15. Ale
Let's go.
one. Let's go, buddy. Thank you.
it's obvious. Aďo, nevíš, jestli tam jako jak hrál? Jmeneku! Nevíš, Aďo, jak tam hrál? Tam hrál. No, a jestli už jako hrál? Jako dva. Go, Jesus. Go, come on. Go.
Jako jo. A stejně ty vole. I'm going to go to the next one. Jakob, Felix!